Takže vypařený, tady je Michal, nebo Dust. Teď je asi 7 ráno a já jdu akorát do práce. Hej! A říkal jsem si, že bych pro vás mohl natočit takový kratší video. Nebo respektive takhle, udělám dneska asi vlogovací den, kdy natočím pár videí z mýho dne. Ale bohužel, jelikož budu ve škole až někdy do 9, nebo do 8, nebo do kolika, ani nevím, tak nebudu moc udělat jedno celistvý video a to potom uploadnout, protože nemám to jak ve škole zeditovat, takže co udělám, jsem se rozhodl, že natočím takovýhle kratší videa a ty uploadnu zvlášť, takže jich tam bude víc, budou kratší, ale za to budete mít už rovnou hned a ne až někdy v 9. Večer, já tady přejdu silnici. No, auto, autobus, spousta věcí. Takže, ještě teď, no, jsem tady stojí opravdu výborně, teda. No, každopádně, to je ono. Jsem hrozně unavený, nemůžu mít skoro otevřený oči. A zkusím, je teďka, nevím, jestli mě uslyšíte, protože tady je auto, je strašně nahlas. A zkusím něco natočit v práci, až všichni budou na obědě. Uvidíme, jak to vyjde. Třeba se to povede. Tak jo, tak se uvidíme u příštího videa, zatím se mějte. Tak, jsem tady z další částí. Tentokrát z práce, takže musíme být potichu. Akorát všichni odešli na oběd, takže jsem si říkal, že by byla ideální příležitost natočit nějaký malý vlog z práce. Takže tady pracuju. Můžete podívat, tam sedí ještě další dva lidi, tady mám mlahé s pitím, tady mám stůl, tady z tohohle dělám takový kódy zvláštní a tady je obrazovka, hop, tam nemůžete nic vidět, bohužel to je takový trošku tajnější, takže to vám ukázat nemůžu. Každopádně už jsem tady teďka asi 4,5 hodiny. A za chvíli jdu do školy, kde se mi asi nepodaří nic natočit, protože nevím, na přednáškách se prostě blbě natáčí a už vůbec bych do toho nemohl mluvit. To by bylo divný. A možná natočím něco po cestě do školy. Uvidím, každopádně, až budu v té škole, tak vlastně to uvidíte, ale tam uploadnu to video. Wow, tak to bude jen tak. Asi každý nebyl na obědě, jak jsem si myslel. Takže já jsem to skončil někde u toho, že jo, ve škole, že až budu ve škole, tak a uploadnu ty videa ještě nějaký, jak jsem šel do práce, něco takového, pak teda tady to video a ještě jednou se omlouvám za tu rozkouskovanost, ale bohužel ve škole opravdu není internet na to, abych uploadoval nějaký velký videa a už kdybych, já ani vlastně nemám, jak to video se stříhat v té škole, já to budu uploadovat rovnou z mobilu, takže bohužel bude tam dneska asi víc krátkých videí, minutových, dvouminutových, ale vy se s tím nějak vypořádáte. Přijde mi to ale lepší, než, protože já se domů dostanu někdy v 9 nebo v kolik a přijde mi to lepší, to udělat radši takhle, než abyste tam měli jedno celý video až někdy kolem 10. hodiny, nebo možná ještě díl, možná bych to musel uploadnout až zítra. Takže bude to takhle rozkouskovaný, jak už jsem říkal, snad to nějak přežijete a já jdu do školy a na oběd. Tak dobrou chuť, teda mě, vám taky, pokud obědváte. Tak, já jsem tady zase. Tentokrát už jdu z práce do školy. Jsem tady v nějakém parku, kterým jsem ještě v životě nešel, který je tady hned u VŠE, hned u školy. Vůbec jsem o něm nevěděl, ale říkal jsem, že je to tady příjemně tichý. Takže tady budu moc natočit video, jak jdu do školy. Tady si to můžete prohlídnout. Jej, se to takhle v zimě. To vypadá všechno divně. Ale, co se dá dělat? Já stejně nechci nahoru, ale potřebuji tam dolů. Nebo to mu potráve? Já to mu potráve.
přímou čarou. Doufám, že tady něco nenašlápnu. Takže, každopádně. O čem jsem chtěl mluvit? Chtěl jsem mluvit o tom, jak mám hrozný hlad. Takže už se těším na oběd. Což je trošku zrádný, protože menzy obecně nevařejí dobře. Ale je to hodně a jíst se to musí. Jak jsem si vždycky říkával ve školní jídelně. Takže to se aspoň trochu najím. A akorát jdu teda z práce. To je dobrý, vždycky člověk se těší, že už je konečně má práci za sebou. A teďka musím jít ještě na spoustu hodin do školy. To je tak únavný a v té práci úplně usínám, jak je to brzy. No, ale co se dá dělat? Někde ty peníze člověk schánět musí, že jo? Takže to je asi pro teď všechno. Zkusím, to se mi asi nepovede, jak jsem říkal. Bohužel ve škole se asi nic natočit nepovede, vem to tudy. Ale co se dá dělat? Natočím někdy jindy, až tam nikdo nebude. Ale co bych tam dělal, když tam nikdo nebude, že jo? No, to je jedno. Už se tady blížím k silnici, takže mě asi blbě uslyšíte. Ale každopádně uvidíme se určitě dneska ještě v nějakých videách. Ahoj, jsem tady zase dvakrát domů ze školy, možná třikrát. Ty jo, jde domů ze školy a nyní tmá, lidi říkal, že bude domů až tak 8:30. No jo, to protože mi odpadla 1 3-hodinová přednáška. Paráda, takže můžu jít domů, což je naprosto výborný. Nemusím tam zvládat taková nudná přednáška, kterou stejně nemám rád, takže jsem rád, že jsem se toho zbavil. Takže teďka můžu jít domů, o nic se nestarat a hledět si svých věcí. To jo, co to je? Já nevím, jestli to vidíte, jo? Ta obálka. Tady pošťačka ztratila, adresa na tom není. Já si vás takhle podržím. Fleška. Hej. To má na mě. Hej. Co to máš? No, mobil. Kurva, co to bylo? Ty vole. Sakra, co se to děje? Co se to sakra děje?